Obinávod, obklady a obkládání. Malé trhliny a nerovnosti na ploše vyspárujte špachtlí nebo zednickou lžící. Plochu natřete základovou penetrací pro vysoce nasákavé povrchy. Nástěnné obklady lze pokládat na mnoho různých povrchů. Pokud chcete obklady položit na pružné plochy nebo na plochy reagující na teplo a vlhkost vzduchu, měli byste použít lepidlo, jež snese vysoké zatížení. Po uplynutí doby zrání lepidlo rovnoměrně naneste pomocí zednické lžíce. Lepidlo upravujte zubovou stěrkou, dokud nedocílíte rovné plochy. Použijte pouze takové množství lepidla, které jste schopni za danou dobu zpracovat. Lehkým krouživým pohybem přitiskněte dlaždici do takzvaného lepidlového lůžka. Pro správný odstup použijte spárové křížky. Utopené spárové křížky můžete později snadno zaspárovat. Mezitím zkontrolujte vodorovnou plochu obkladů a také, zda na nich drží dostatečné množství lepidla. Obklady by měly být z 80% pokryty lepidlem. Obkládat začínáte od vnějších rohů na šířku celé dlaždice. Následně pokračujte směrem k vnitřním rohům. Pokud je to nutné, použijte rohový nebo ukončovací profil. Bordury, dekorační dlaždice či mozaikový pás propůjčí obkládané ploše individuální vzhled. Abyste docílili přesných rohů, použijte při zařezávání koncových dlaždic řezačku na obklady. Dlaždici na lícové straně nařízněte a následně ji zlomte. Pro obloukové úpravy použijete obkladové štípačky, zvané také papouščí zobák. Alternativou může být také vrtačka s fréskou. Poslední pracovní krok před spárováním je vyčištění spár dřevěným klínem. Spárovací hmotu nanesete na obklad a za pomoci spárovací houby ji vtlačíte do spár. Přebytečnou spárovací hmotu můžete stáhnout gumovou stěrkou. Všechny napojovací a rohové spáry vyplníte silikonem. Předtím však oblepíte okraje spáry malířskou páskou. Silikon nanesete pomocí vytlačovací pistole. Přebytečnou hmotu stáhnete špachtlí. Poté lepící pásku strhnete šikmo dozadu a směrem stranou od spáry. Při použití všech materiálů dbejte prosím pokynů výrobce a návodů k použití.